Ahoj kamarádi, tady Mate, vítejte u videa. Dneska budeme s OG Squadou testovat nový game mode, Reload. Jeden zdrha. No play. Ó, tady je mytická ryba, kámo. Hustý. Takže uvidíte naše první upřímné reakce a názory. A taky se budete moct pobavit nad tím, jak se snažíme přijít na to, jak tenhle mod správně hrát. Jestli jste připraveni, můžeme jít na to. Tak já jsem připraven, pánové, v lobby a čekám. Mid trénuje aim určitě ještě. Cože? Rozehřívá pravačku na Ne, tyjo, neměl jsem dneska prostor se rozehřát. Tyjo, Laurinka ti vybrala takovýhle skin, jo? Jo, to mi vybrala, ano, Laurinka. Zajímavý to, jo. Robot. Vyhrál to. A dobrý vkus. Vyhrál to robot s banánem, mini banánem na zádech a s hamburgerem na glider. No šikuláte, jo. Hele, co má Strejda? Strejda je pirát. Strejda gestia, to nemá nohu. Já jsem slyšel, že už přicházejí pirátí sekce, tak jsem se připravil. Jo, on už je připravený takhle. Mega profi. Aha, moment, tak počkej, to jsou piráti, to je dobře, tak máme... Ale vědě. Oni asi ještě nejsou, ne, věře, nebo jak to... Ne. Hele, piráti jsou jakože na hlavní mapě, už asi tam jsou nějaký lokace. My budeme hrát zase OG mode, hele, takže už jakoby... Takže se vracíme zase na starou mapu. Jakože bude to vypadat zajímavě, vy máte chlapi nahraný Warzony? Ne. No, to bych netvrdil. To bych úplně netvrdil. Zkrátka přidali jakoby game mode, který je prý jako ukopčený z Warzone. A jde tam o to, že když kohokoliv ze squady noknou, tak on, nebo celkově když ho eliminují, tak on rovnou nezemře, ale stane se to, že po 30 vteřinách tě to respawnne, pokud zbytek squady žije. Jo, to je ten, to je ten Island, to byl ve Warzone, já jsem ho nikdy nehrál. Možná jsem omylem zapl build mod. Ne, dobrý vole. To je jedno, tak hele, spadnem tilted. Čím se staví? Čím se staví? Jaký je tlačítko? F1, ne, F2. Ne, jo, přece, jo, aha, default. Jako úplně nejhorší bindy, co kdy mohli jakoby dát do slova. A já mám pocit, že já jsem s tím hrál jako kdysi, protože jsme to moc neřešili. To byly právě ty zlatý časy, že jo, hele. Já bych normálně Fortnite dal nutně, jakože nemáš možnost si změnit bindy, aby všichni museli hrát na těch F-kách, víš? Víš, kolik dětí by mělo vykloubený prsty? To má i tak, ne, teď všichni hrajou s těma úplně jako troll vykřivenýma klávesnicama. Pravda, vlastně musíš si dát jako kolik, aspoň 60 stupňů doprava, že jo? Já nevím, to jo, oni to možná už teďka jdou 3D, jakože to mají zavěšený nad hlavou nebo něco. Tak se nedivil. Jazykem, vole. Tak jo, borci, tohle je miniaturní mapa. Prostě takový zmenšená stará mapa. Pojďme tilty. Dobře. To neznělo moc sebevědomě. Jo. A tady se musíš trefit do nějakého mezi kopcema, aby se ti to otevřelo, že jo, úplně nejniž. To byl takový trik. Jo, ano, a mě to nedá na střech. A jsem úplně f***. Jistě, jak ti dopadlo? Já tady běžím s nějakýma borcema, pěšky. Prostě tady to všichni failnuli. Já jdu za Tamakou, on tam vyhraje něco. Dobře. Tenhle týpek zdrhá před tebou, ano. Je narubanej, dej mu. Já mám jenom krumpáč. Plasek nám tam. Jdu, jsou narubaný dva, tři možná. Dva. Už ho vidím? Na mě možná padá týpek. Ty kráso, tak jo, kámo, dobře. Já ti to tady... Tak tenhle týpek má aimbot. Tak to tady je v té hře. Nevím, vypadalo to tak. Jo, já se můžu reboot, my se gestě můžeme rebootnout vlastně. No teď jo. No nic, já už jsem rebootlej, teda čekám. Ne, tak, no, gestě nesmíš chcípnout teďka. Prosím. Jo, zůstaň na tom hajslíku. Na hajslíku. Ještě 14 teřin, gestě 13. Tohle je stresující. To je blbost. Let's go! Let's go! Daddy Mid přichází zpátky na svůj loot hezky s kountou. Tak já jsem tady už ale v pr... Pohodě, Gestio, pohodě. Teďka už přichází kavalerie. Tak dostal dobře nahitováno. Dobrý, já jsem se postavil někam. A nemám kvér furt. Já ti dám. Nicméně musíme tyhle vy... Kámo, to jsou normální bohové! Hej, to jsou ty staré zbraně, asi to dává strašný šupy, ten... What? Okay. Tak jako první co, tak okamžitě vypněte to stavení, nebo mě normálně praskne pumpa. To je ono. Jo, dáme si zero body. Co to bylo prostě? Nicméně tyjo, jako... Já už ho mám na lopatě, chápeš? A on mi zdrhne, ale dá si tam prostě zeď. No, to je Fortnite. To odmítám. Ne, to není Fortnite. Ale jo, hele, bude to asi sranda, jo. Až se do toho dostaneme, tak to bude v pohodě. Cancel. Dar. On totiž nemůže chodit, víte? Byl jsem sportovat, řekl jsem si, že by bylo fajn sportovat, tak nebylo.
Dali jsme si build mod a já jsem zjistil, že absolutně... Jako jste se rozhodli, že budete stavět něco? To bylo nechtěně. Ne, to jsme se nerozhodli, to bylo nechtěně. Jo, takhle. Já jsem si říkal, že jste se zbláznili. Myt nám chtěl ukázat, jak jsme vlastně starý hovada a dal tam build mod. Ne, to bylo fakt neumyslně, ale teďka koukám, tyjo chlapi, že ten reload, co jsme teďka měli za play, tak build mod hraje skoro 300 000 lidí a klasický BR-ko hraje jenom 150, jenom polovina. Lidem se fakt tahle sezona nelíbí. Jo, jako ty říkáš, jakože ty, a co tě překvapilo, jakože jich hraje fakt málo, anebo že poměrově je to, že 50% hraje no buildy? Ne, to není no build, mi to říkal jakoby, že ten klasický Battle Royale. Přesně tak. Nehrajou. A reload, no jo, vidím, má 300. Lidi dávají přednost tomuhle novému modu před klasickou hrou. Vlastně, no, nikdy se nestalo, že by nějaký mod hrálo víc lidí než klasický prostě mody. Fuck. Nikdy. Jak se vám líbily páteční vedra? 1.30 ve stínu. To bylo super, já no. Jak mám to studio dole teďka, tak já, jako i když odevřu okna, tak tady mám prostě třeba na mikinu. Dobře, takže budeš prostě se povyšovat zase. Jak zase, vole? já tady neflexím emotama, co jsem si koupil za výba. Prostě jenom říkám, že já mám přírodní klimatizaci. No, a to vůbec není flex, protože my ostatní tady máme normální klimatizaci. Ano, my si za ní musíme platit za elektřinu. Ale Gestalgore, na co jsi vzal hypotéku, to máš. To je pravda. Já ho umlátím, nechte mi ho. Kamer, on se revivnul sám. Jde zleva, Esko, u gesti. Já jsem šel pomoct Samoy, ale... Mám ho, gest, mám ho. Německá holka nahitovaná. Dankeschön. Ladí jsem. Minus. A nejsou vajpnutí, že? Teďka něco se vajplo právě, ale to mi nesedí. Zabili jste někdo tu německou holku? Ne. Heidi? Heidi? Zabil někdo... Zabil někdo Heidi? Ne. SE. Ta Němka tady někde musí být. Tam říkám, že jsem ji viděl. Hledáme. Hledá se Němec. Si uvidíte prostě holku, ty vole, z Dieseldorfu, tak to je ona. Mám ho. Toho dál. Holku z Dieseldorfu. Pak ale jestli zabijete kohokoliv jiný. Jo, Heidi, já vám říkám, já jsem si ji nevymyslel. Je skutečná, vole, Heidi, skutečná. Takhle. Heidi, to je moje láska. No. Počkej, ale Heidi ještě nebyla vajpnutá, že? To ještě uvidíme. Ale ano. Musíme být efektivní, jo? Já se tady v bazéně dám medkit. Tam kafe. Tak. Nula. Já jsem v retailerou sám. Tak. Hledáš Heidi? Nedám Heidi, no, nemůžu si to... Dobrý, už můžem tady, ten tvůj plán. Můj kompas mě k ní navede, určitě věřím. Mít běží takzvaně za svým... Hele, a teďka budeme typovat jméno toho novýho objevu Mitova. Já si myslím, že to bude nějaký svůdný jméno, něco jako Brittany. Já myslím, že se bude jmenovat Natálie. Proč Natálie? Nevím, mám pocit, že to je taky běžný jméno, ne? Teďka. Ne, počkej, bude to jiný jméno. Já mám nám indici. Pojď indici. První písmenko. Je to velice neobvyklý jméno. Xylofon. Strašně neobvyklý. Cény. Izabela. Rwanda. Bože těcha. Je to český jméno nebo je americký? Jako anglický? No, řekl bych, že to je český jméno. Takže Nicole. I Francouzi by ho možná mohli použít. Le Nicole. Klasán. Řekni první písmenko. Ne, neříkej. Tak dej nápad. A dají tři dropy, hoši. Nechceme pro ně? Co můžem. Teď se hádá jméno, drž hubu. Tak první písmeno je A, hele, to je za mě dobrá. Anabel. Not bad, hele. Anna. Ne. Anastázie. Ne. Ayurveda. Český jméno. Angelika. Ne. Tyba, Aneška. Hele, byl jeden film, který se jmenoval, bylo to její jméno a ještě dvě slova v tom jméně toho filmu byly. Johanka z Arku. jak se jmenuje to, jak eutanázie, to je... Oh my god, Antinga, to jsem ještě neměl. Lara Croft. Řek A, ty vole. Aha, to si nějak... Lara Croft. Heidi, já našel Heidi. Musíme jít za Heidi. Ta zná odpovědi, hoši. Zleva, close. Fakt? Aha, okej. Okay. Poslouchejte radši sama než mě. Pomožte mi, jo, tady na mojí straně. Týpek dává nám záda. Ve fortě, borci, jo? No problém. Zašitej. U tebe. A někdo letí sama. Jo, gliduje na nás. 40? Je krakle. Hej, Heidi, doběhli na to, co to je.
30. A ah, dobílej. To mě nebaví, oni jsou strašně daleko. Oni, a oni kam ale po nás kolo jako nestřílej. Ne, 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 nikdo prostě nestřílej. Co to je? To jak kdybys byl Anakin Skywalker a přišel tohle do toho, do Temple of Jedi. To je zase tento, toho jsme rozbili před chvílej. Není to Heidi? No, myslím. Heidi, nechte mě, hoši. Heidi, Heidi, co skrýváš, moc, co dělá, srandy. Im Radio ist eine Katze. Víte, tohle je divný. Přijedi to podezřelý, jo? Pojďme pušnout. Jako mega podezřelý. Já teď rozbijem to. Aha, takhle. No prostě jdu, kámo. Ježišmarja, hoši. Víte. Ty hovady. Záda. Záda? Aha. No jo. Jak to je za srandu? A eliminated. Eliminated. Aha. Byl poslední. U mě, u mě, u mě, u mě, u mě, u mě, u mě. Moment! My high ground? My máme high ground. Styl ty doby mohli vylíst, co jen? Já na Franku lázas. Styl ty doby určitě. Počkej, ne. Same? Au! Co pípá, kámo? Aha, ze spoda, tak taky tam je. Co pípá? Jo, reboot's ending. Reboot's disabled. Asi na kopci, má pravdu. Teď se rebootuje. Letí. Letí. Ah, sorry, chtěl jsem nám to trošku stížit. Děkujem. Tady, uvěrný. Tej, hajdej, kámo! Pomstěte mě. Jo! Okay. Aha, počkej, Nice. No jo. Démoni. Hele, ale řeknu vám, že ten mod teda splňuje brutálně účel. Že jsme schopni si tady vole povídat. A pak brutálně, to no. Brutálně vyhrává. Prostě... prostě, rozumíš, musíš tu chvilku zapnout ten switch, pak ho vypnout ten switch a... Ej, jde to? Počkej, tady jsme dva. A pak ho přepnou. Přepnou. Všechno mám já. Já mám bandit. Prostě. Promiň, kde si to hrozně, hrozně teď tě ale omlouvám, jako fakt. Čekaj. Hele, kdybychom se rychle přesunuli na tenhle barák, na modrou. Nice. Zapomněl, že je mám. Tak tady budeme mít... Počkej, který. A jo. Okay. Jo, jo, actually, tam jdu, hele. To je dobrá pozička. Kam ne? Tady, pojďte prosím za mnou. Tady je celá skvůra, ale nemají střechu. Jdu. Let's go. Zdrhaj. Jdu pryč. Jeden zdrha. Roplej. Roplej, ó, oh, tady ty vole mýtická ryba, kámo! Hustý! Běží vám ode mě vám běží podle. Oh, dostal! A, ah, shit, jsem dead, please, helpu! Au, počkej, já se snažím. Já se nemůžu dostat nahoru. Díku, mají mýtickou rybu, jo, která vám dá IKáčko. To brutální. Nad váma je borec na střeše. Vaše záda, mýte! Já nevím, co jsou záda, kámo, já jsem uprostřed baráku. Aha, chápu. Jo? Dead, aha. To je dobrý. Takže všichni jsme naživu, super. Jo, dobrý. A je tady někde mýtická ryba? Ne, ten odskočil někam dohodu. Sakra, oni odnesli mýtickou rybu. Tady týpek low. Vidím, ten je mentál. Chudák týpek. Oklej. Sorry. já jsem ho předtím asi dvakrát. Vždycky noknu. Tady mám hoši, tady mám slabou skvodu. Prosím, help. Máme. Celá skoda mrtvá. Jdou sem, přibližovali se. Budou nás holdit, jo? To je přes toto. Jo, jo, pojďme. Ty vole, dostal jsem snipe. Běžte. Jsem nedostal. Jednoho mám. Druhý zdrhl. A druhý, mu jsem dal hodně. Když jsi zabil ho někdo jiný? To možný. Tady na tý střeše. Mám tady Billy Eilish, ty vole? Byli Eilish v chatce. A zelený noklej. Zelená... Vzduch, slabá. Červená Billy Eilish, one shot. Kdo nám má? Asi je mám tekla, ona použila úplně všechno, kámo. Billy Eilish, pojďte mi. Ty vole, to je přesná hnička. 70, shieldy, rozbitý shieldy. Slabá, kluci. Jdeme. Dead. Dead. Dobře ty. Zlatý Scar, hoši. Tohle bude slušná hra. Tilty Towers, opět se setkáváme. Hele, splashe mám. Dáme? Mhm. Jo, dej mi. Intimní chvilka? Já mám ještě... No, ok. Chtěla míňčko. Krása. Hele, já mám ty pedy. Mýte. Tím se nedostanem, kámo, na střechu, gestu asi. No, počkej, odívej, hele. Ty vado, dobře. Beru zpět, pane. Boeing? Jdou ze 43. A jo, tam. Já jsem dostal snipe od někač a nevím odkač vůbec. Z toho modrýho fortu podle mě, ne? No, jak se tam za ním dostanu? Já tam jdu. Uhněte, ať vás neodhodím. Uhněte. Počkej. OK. Stalo se. A viděl jsem kroky tam v té budově. Dík. Yes. Oh, tam má... Ty vole, nám v tom baráku pod náma byl celou dobu borec zakempenej. Jeden?
Jeden, na yellow, mega low. Já tu mám taky někoho tady. Já, hele, hoši, u mě. Yes, mám grappler, tyjo, tak to se vyplatilo, nice. Paráda. Někdo letí, záda naletí týpek. Ten, co jsme ho zabili, tak se vrátil. A jo, vidím to. Kámo, brutálně dostávám, hoši. Tyjo, kámo, ty jsi úplně mimo, ale. My tady máme týpky. Tam jako je dead. No, ještě, já tady mám. Grupa nad váma. Rebootuju. Pušujou vás. U mě. Mám kontakt. Letí? Aha. Je tady na úpnu. Nemá shieldy. Tady někde je furt s náma. Slyším. To je tam ten, to je ten Snake, kámo. Mezi to bude hrát celou dobu, vole, na to. A je dostal snipe. Gestu za tebou. Dolů. Yellow je bílej, kámo. Yep. Těžký to tilty, když ti borci kempějí, že ty to baráky, to je prostě těžký, no. Vole, dal jsem mu zase za 70. Kdybych šel trošku puš, no. Hele, já bych šel zabrat tenhle kopec, tam, jo, tam, no. Jako kam ještě, tak já bych šel na dně. Ale musíme jít, musíme jít všichni. Aj. Mizím pryč. Jo, blbý? Jo, jsou tam dva. Dal jsem 70. Hnedka jdu. Byli no klá, pojďte, pokračujte. Jsem tady, okay. Super. U mě? Slabá. V mase, nice, díky. Nice. A pod náma vlevo. Open, poslední fight je podle mě. Minus 20 dostal. Minus 20 další vzadu. Rozbitý shieldy. Tady v baráku jeden. John Wick dostal něco málo. Tady zleva, chlapi. Docela close. 60. Za stromem. Tady červená, tady jo, v těchto místech. Je to letí ve vzduchu, slabá, maso rozbitá. Knock. Mrtvá. Ty vole, levá. NEčko 320. Vidím, moment, já střeše, jde po mě. Pozor, držte se nějak ještě pohromadě. Jo, já utíkám tři. To je asi nějaký solo, že, samé možná? Oh. Asi jo, člověče, znova dostávám. Vidím, já nemám angle, on je za stromem. On je za automatem. Rozbím boudu. Uměl? Samé, dostaneš se, nebo ne? Já to musím celý oběhnout, duši. Okej. Okay. Já se s ním... Tabaka je tam totiž. To nebyl on. Mě furt střílí z toho automatu. Jo. Jsou nám kámoše novýho. Máme zajatce! Můžeme vyjednávat! Je za tím automatem. Vypadá to, že nechce vyjednávat. Dostal za 80 ode mě. Mega mě nebaví, kámo. Já mu dal za dva brokovnici. Kámo, já jsem mu dal totiž za 105. Tyjo, to je náš třetí win, ne? Nebo čtvrtý to? Čtvrtý. Neustyk.